jsou... Pozor, jo, tam, tam ty výstřely to nejsou bountyáci, jo? Aby ti nevyběhly bountyny, vole. Bountyny jsou pořád na svém místě, vole. Jo, tady máš bountyny. No, přímo před náma. Teď teda jedna je trochu víc napravo. Já zkusím tady takhle. To chtěl si počkat, až se o něj vstřílel. Jo, počkej! Že by akce Serpent znova? No, ale nevím, no, jestli to ubráníme. To se stáhne, když tak. To je tak hrozná svatý ten, ty vole. Bloodless. Můžeš to vzít? Můžeš to vzít? Ne, to daleko. Ukryju. Je daleko. Furt daleko. Ty vole, vzal to někdo jiný. A vzal to někdo jiný serpente, bacha. Jo? To je super, vole, tady ty debilové tady. Je tady dole někdo, jeden utek, solista to ukrad. Jo, ten co utíká je solista pravděpodobně. Hm, ty vole, ten je daleko, ten už je na Alice farmě. A tady budou týmy. Tady je hromada týmů někde. To tady. Pozor. Jeden mrtvej. Tamhle hráč. Kde? Ne, to je zombice. Ne, to je hráč. Mrtvej? Kde? Tady dole. Dole zemřel v tom křoví. A možná je to týpek s bountynou. Hráč přede mnou, modrý košili. No. Tady před... Chtěl teď jedna zítka. Nedostal. Tady byl. To musel na dynamit. Jo? To bountynou. Jo, beru. Beru bounty. Nenech se zabít. Ježiš. Tady je hráč před tebou. Nevím, kolik jich je, ale někde tady. Teďka přebíhal jedna tady to zase. Jo, tady jeden. Jeden týpek. Tak dva. Já jsem viděl jednoho, ale možná jsou u sebe. Dobím si, mám jenom jeden nápad. Jo, bacha, jo, oni nás vidějí, ale my je nevidíme. Bacha, běží, běží někdo. Tady je! Přímo přede mnou! Tady křoví. Přímo před tebou někde. Jo, je tady za strmem. Hážu dynamit! Hážu dynamit! Tíká dál. Vole. Krásně! Je mrtvá. Konec, je to čistý. Mám ty naučit asi v exitu, co? No, to už nedoženem. Ta už je v extraktu. Ale ještě si vyberem tamty. Vole, tak to se vám. Tu voda, já jí dal taky dobře, ale. Taky jsem jí dal dobrý hit. Zbraně dobrý. Dobrý, mám ještě dvě sekundy. Protože tady přece jenom někde tam bude ta mrtvola. Jak jsi tam hodil ten dynamit? Bude, to mi bude, ty vole. Nejsou hráči. Tady je to čistý. Tady jsem někde zabil v křoví hráče. A teď ty si hodil dynamit tím směrem. Náhodou jsem hodil. Ty vole, tady jsou, tady... Tady je hráč. Vole. Tady je týpek. Tady jsou dva. Tady jsou dva. No, tady máš hráče. Tady jsou dva, jo, ale tam nejde vylutovat. To už je vybraný jeden, a ten druhý taky. Teďka vidíme jenom jednoho. Ten v té modré košili bude nevybraný. Tady někde. Tenhle ten je nevybraný. To má za zbraně, Marky. Jo, ten, tady ten infected. Ale ještě tady je někde týpek modrý košili, kterýho ty si musel zabít tím dynamitem. Ta, co má, to tady je, přestal, tady je. Tady jsou zbraně. Tady musí být někde ten hráč. Tady jsou zbraně. A tady jsou... Ty vole, toto tady je. Ty umřel ten idiot.